týká specificky zlata, tak za tím poklesem stál pokračující odklon investorů od zlata, který byl způsobený především očekáváním utahování měnové politiky ve Spojených státech. Co se týká komoditního trhu jako celku, tak tam hrál velkou roli slabost světové ekonomiky a specificky u ropy, která je velmi důležitou komoditou, růst těžby ve Spojených státech a tím, že se dostala produkce do přebytku nad spotřebou u ropy. Romane, jak se díváte na trh se zlatem vy jako aktivní obchodník se zlatem a jak se vůbec ten pokles projevil třeba v České republice? Tak v České republice ten pokles jsem příliš mnoho neprojevil, protože cena zlata v korunách, ve kterých se investuje do fyzického zlata, vzrostla sama o sobě o 10% díky poklesu české koruny k americkému dolaru. Takže myslím si, že jsme zaznamenali zajímavý posun právě díky tady tomuto efektu. Letos naopak patří zlato zatím k nejlepším investicím. Od začátku roku přidalo přibližně 10%. Čím to je a vydrží podle vás dobrá nálada, chuť nakupovat i dál, Luboši? Důvodů je několik. Mezi ty nejdůležitější patří to, že investoři začínají odsunovat očekávání toho, že Fed začne zvyšovat sazby až někam do příštího roku, což, jak jsem říkal, byl hodně důležitý faktor, který tlačil zlato dolů. Dalším čerstvým důvodem, proč by zlato investoři měli nakupovat, je kvantitativní uvolňování Evropské centrální banky, které do světového finančního systému dodá novou likviditu. Potom jsou to nová rizika. Teď úplně čerstvě máme v Evropě vítězství Syrize v Řecku a zvýšenou nejistotu ohledně budoucnosti eurozóny. Plus jeden z hodně důležitých faktorů je trvající pokles výnosů státních dluhopisů. Řada splatností ve vyspělých státech je pod nulou, tedy v mínusu. Švýcaři mají zápornou sazbu centrální banky poměrně výrazně, což do značné míry eliminuje jednu z nevýhod zlata, a to je to, že nenese výnos, že spíš je s ním spojeno záporné carry. Zlato samozřejmě je tím atraktivnější a reaguje na to celkem pochopitelně růstem. Romane Plíšku, jak vidíte vy rok 2015 a zlato? Tak v začátku roku jsme skutečně mohli vidět zajímavý posun směrem nahoru. Nyní bychom čekali v těch amerických dolarech nějakou korekci. A co se týká výhledu 2015, máme tady vlastně globální boj centrální bank proti deflaci, eurozónou počínají, japonském konče. A jak kolega řekl sám, otázka zůstává, jak se přistoupí k tomu, že inflace ve Spojených státech se snižuje a ten americký dolar jenom má vysokou hodnotu a poškozuje export jako takový a zvyšuje ty deflační kroky ve Spojených státech. Luboši, když se podíváte na graf zlata a uděláte technickou analýzu, jsou tam podle vás nyní nějaké zajímavé úrovně, které by měli investoři sledovat jak v případě vstupu, ten nákupu, tak v případě dále výstupu z pozice a prodeje zlata? Myslím si, že rozhodně je zlato teď poblíž hodně zajímavé úrovně, to je 1300 dolarů za trojskou unci. V minulosti se zlato při pokusu vrátit se k růstu poblíž této úrovně několikrát zastavilo, takže pokud by se mu tentokrát tu úroveň podařilo překonat, tak by mu to mohlo otevřít prostor pro nějaký další výraznější růst. Naopak kolega tady už říkal, že očekává korekci dolarové ceny zlata. Tato úroveň, tuto korekci může vyvolat po tom předchozím růstu, vykazuje zlato určité známky překoupenosti, takže by se dalo říct, že nějaká krátkodobá korekce, případně konsolidace poblíž této úrovně by byla zdravá. Romane, co dál bude ceny zlata letos ovlivňovat? Tak myslím si, ještě jedna věc taková zapomenutá trošku, i když poslední dobou zmiňovaná, je vlastně vývoj ropného sektoru ve Spojených státech, protože tento ropný sektor se velmi zadlužil pro vlastně těžební technologie, frakování. A nyní, kdy cena ropy propadla o 40%, to může zapříčinit to, že nejenom věřitelé těchto těžařů budou vykazovat velké ztráty, ale také samotný derivátový trhu, kterého se těžaři zajistili, může vykázat velmi velké ztráty a to by mohlo vytvořit nějakou nestabilitu ve finančním systému, což by za to mohlo vyhnat směrem nahoru.
V souvislosti s ruskou krizí na konci roku a rapidním oslabením rublu i ropy, o kterém mluvil Roman, se v Rusku začalo diskutovat o znovu zavedení zlatého standardu. Jak moc je to podle vás, Luboši, reálné? Nemyslím si, že by k tomu Rusové přistoupili. Zlatý standard podle mého názoru by jim v ničem příliš nepomohl. Jako takový příklad, k čemu něco podobného může vést, bych uvedl to, jak dopadly Spojené státy se svým zlatým standardem. Rusko nemá nekonečné zásoby zlata. Nemyslím si, že by mu zlato nějakým zásadním způsobem mohlo pomoci stabilizovat rubl. Myslím si, že aby Rusko stabilizovalo rubl, tak především musí dosáhnout toho, aby jeho ekonomika byla silná, musí stabilizovat své politické vztahy s zbytkem světa. Romane, co další vzácné kovy, jak se jim letos daří? No, tak tento rok ještě byl ve velkou zlata zajímavé stříbro, které také velmi, velmi zhodnotilo. Ovšem stříbro je velmi závislé právě na průmyslové poptávce, která není tak moc zajímavá, takže ty ostatní kovů tam bych byl velmi obezřetný a čekal, co se bude dít dále s globální poptávkou a vůbec celkově s tím, jakým způsobem se bude vyvíjet trh s komoditama. A já se na konci s váma oběma rozloučím otázkou spíše edukativním. Když se drobný investor rozhodne investovat do zlata, jakou formu by podle vás měl zvolit a jak velkou část by zlato v jeho investičním portfoliu mělo zabírat, Luboši? Záleží na tom, proč zlato kupuje. Pokud ho kupuje jako pojistku pro nejhorší možný vývoj, tak potom fyzické zlato, pokud to bere jako běžnou investici, diverzifikaci, spekulaci, pak nějaké odvozené formy ETF, případně nějaká aktiva těsně navázaná na zlato, a nemyslím si, že zlato by mělo zabírat nějakou velkou část portfolia. Obvykle se uvádí do 5%. Já si myslím, že pokud je někdo už hodně velký fanoušek zlata, tak ani 10% by mělo být skutečně maximum. Romane, jak to vidíte vy? Tak my se na zlato díváme právě jako na pojistku portfolia, především ve fyzické formě, protože zlato ve fyzické formě nenese riziko protistrany. To znamená, nikomu nevěříte, držíte ho pod kontrolou. A co se týká, do čeho investovat v tom fyzickém kovu, říkáme od jedné unce zlata výše ve formě slitku, a podíl portfolia tam velmi záleží na tom, jak je člověk bonitní, ale co si myslíme, že tak od těch 10 do 20% tam bych nějakým způsobem mířil.